Ahoj, já vás všechny zdravím, vítejte zpět na kanálu. Jsme dneska na hřbitově z Márnicí. Proč ale jste tady? Protože jste mohli vidět v tom předchozím videu, jak jsme natáčeli u toho stromu druidů, tak to tam řeklo ve Spiritbox, že byste se měli vrátit sem na Márnici. Takže jsme se rozhodli teda, že se sem všichni vrátíme a zkusíme zjistit, co to po nás chtělo. Teď v tuhle chvíli stojím tady před Márnicí takhle. Jinak je už po půlnoci. Budeme to pomalu projít, vyzkoušíme tady K2, zkusíme tady Spirit, zkusíme tady aplikaci, uvidíme, s kým se tam povede spojit. Co se povede. Bych řekl popravdě, už teď mám takový hrozně divný pocit. Je tady takový prostě, dneska bezvětří, je ticho, je mlhavo na tom hřbitově. Je to velmi strašidelný. Jak sami vidíte, jsem jinak klidnej. Jinak touhle cestou všem bych chtěl poděkovat za vaši podporu. Odebírejte kanál, lajkujte, komentujte, sdílejte to mezi své přátelé, abyste mohli se dostat i na lepší lokace. A každopádně určitě všem děkuji za tu vaši podporu. Jste skvělí, děkuji moc. Čau, čau. A užijte si tohleto video. Lidi, rozhodli jsme se teďka všichni teda, že to půjdeme tady pomalu projít a uvidíme, co zachytíme. Zarostli, co? Ještě. Kolik lidí blíž jste, tak ve čtvrtce hřbitova. Tady to ještě není vysekaný, takže jako to zarostlí ty hroby. Slyšíte to? Nebo jste mohli rovat. Ale poslouchej, tady ta tráva, to stéblo, tady to teďka na ně koukám. To normálně to se hýbalo. Slyšel jste to? Tady z té strany něco bylo. Lidi, teďka jste tak v půlce hřbitova. Teprve. Fox jde za mnou, točí na naši kameru a projde to a uvidíme. Kam chceš jít až? Tady? Tudy? Proč? Co se děje? Předtím jsem to věcí. OK. Kroky.
se motorkem. Máme vždycky štěstí, když točíme, že motorka ne. Pokaždý ale. Co se uděláme z letu? Já teďka zkusím zapnout tu aplikaci a uvidíme, jestli co nám přijde za slova, co s námi bude komunikovat. Lidi, já jsem teďka zapnul tu aplikaci, tak uvidíme, co se s náma spojí. Šrám. Šrám. Přišla odpověď šrám, proč? Lidé se říkají, že to už jednou to škrábalo. Škrábanec, šrám, jedno to samé. Tebe. To je pravda, no. Dobrý, já to nechám tady. Může to bude fungovat. Dobrý, funguje. Lék. Co řekla? Lék. Lék? Léky. Já jsem dneska bral léky na bolest zuby. Jo. Nevím proč, ale mám tady divný pocit. Lidi, já jsem v tom ještě teďka k té aplikaci zapl K2, tak uvidíme. Ale. Začíná nám duchotéka? Jo, a já jsem se chtěl zeptat, jestli tady někdo je s námi a podívej se. Moc pěkný. Můžeš prosím tě od toho přístroje teda odstoupit? Děkuju. Můžeš znovu zablikat? Můžeš to probliknout do větších barev, můžeš přistoupit k tomu přístroji, co teďka držím v ruce ještě blíž. Nejsme oškliví. Přišlo, nejsme oškliví. Dobře. Můžeš ještě odstoupit od toho přístroje, prosím. Děkuji. No. A řekneš tam jméno, kdo tady s náma teďka je v tuhle chvíli? Prozradíš nám to? Může odstoupit od toho přístroje, prosím? Děkuju. Tady jedna paní. Ale. Ne. Jo. Dva chlapi, jedna ženská. Ano, je tady Foxy s náma. Jasně, jedna paní. Děkuju za odpověď. Souhlasím s tebou. Můžeš přistoupit k tomu přístroji ještě zablikat? Můžeš to do větší barev dát? Pak se mě úplně brní ruka levá. Můžu ještě do větší barev, do červených. Mé jméno je Joe. Hilda. Děkuji Hildo. Hildo, to jsi ty, co s náma teďka se spojila a komunikuješ? Můžeš na to nějak potvrdit? Pokud to jsi ty, můžeš... Teď odstoupit od toho přístroje, prosím. Došlo by to odstoupit. Děkuju. Můžeš znova nám probliknout do červených barev? Výkřik. Výkřik. Zkusím to ještě, teďka jsem to resetoval, zkusím to ještě jednou, jestli přijde k tomu. Co to řeklo? Blok. Já se podívám. Přišla teďka nějaká odpověď, tak uvidíme. Bobe. Přišlo Bobe. Dobře. Můžeš přistoupit tady k tomu přístroji, co teďka držím v ruce a znovu mi zablikat, spojit se mnou? Můžeš to prosím udělat pro nás? Je tady se mnou paní Hilda? Nebo pan Bob?
Ona si ze mě bere energii, ale hodně festově. Tak. Chtěl bych se Hildo zeptat, nebo kdo tady s náma je, ty si bereš teďka ze mě energii? Můžeš mi to potvrdit, že je to pravda? Můžeš přistoupit teďka Foxy, co drží k tomu přístroji a zablikat do toho, do červených barev? Děkuju, děkuju. Můžeš ještě víc to probliknout do červených barev? Oranžovou, červenou. Nebo můžeš udělat nějaký jiný zvuk? Můžeš nějakým jiným způsobem se projevit? Může nám dát znamení? Můžeš nám říct, kolik nás tady je? Teď přímo na hřbitově? Kolik nás tady teď je? Může nám odpovědět? Můžeš přistoupit k tomu přístroji, co teďka drží Foxy, k jejím rukám a zablikat. Foxy, abych šel asi dál. Co ty na to? Jdeme dál? Špinavý. Ale už to začíná. Čto? A kdo je špinavý, můžeš nám odpovědět, kdo je špinavý? No, co je špinavýho? No, přesně. Hele. A sakra. Co? Foxy, tady bílá mlhovina proletěla. Nade mnou přímo. Já jsem asi nezachytil, ale... No, proč to ji nezachytil? Kam chceš jít? No pojďte, dojdeme. Můžeš promluvit tady do toho přístroje, co teďka držím před tebou? Teda, no, vepředu. Můžeš nám promluvit? Kroky. Štít. Štít. Cože? No tady jsem chodil, jako bych něco... Když ty jako takhle ukaž. Chtěl, no tady. Nemáš tam nic, ale... Ale to já jsem to tak prostě, jako bych tě někdo za to ucho jenom fakt, chytil zlovka. Fakt jo. Čekaj, nádherný. Krásný ornament je tady na něm. Nádherný. Hrob. Ty jsi říkala prvé, Foxy, tady u těch stromů, že jsi viděla jakoby prolítnout jenom jednu černou? Jo, přijetla jsem tu stromu. Zmrazit. Zmrazit? Co ti myslí? Hala, hala, hala. Viděla jsem to. A šli jsme až do oranžové. Můžeš ještě jednou zablikat u Foxy na ten přístroj, co teďka drží v ruce? Co?
přemýšlet, abych nevěděl do toho poslanice. Cože? Počkej, tady byl nějaký závan. Začíná to všechno mluvit. To se na vibrace, ale přesně to nic neukazuje. Jsme právě lidi na místě, jak jsem před chvíli říkal, kde Foxy viděla prolítnou černou masu. Co říkal? Já jsem se podíval, co říkali. Bertie. Bertie. Bertie, no, ono to tím jak něco překládá. Já jsem zatečka za tebou slyšel tím stromem zvuky. Jsem říkal, jak jsem říkal, jsem něco počet. Je tu někdo s náma, kdo by si s námi chtěl promluvit? Může nám dát nějaký znamení? Můžeš se nějakým způsobem projevit? Zabrkej mi na tomhle přístroj, já jsem tě viděl, jsem v letě. Já vím, že seš tady. Takže se neschovávaj a nemaskuj. To si děláš srandu. Co? Tak se koukej na ten strom, na odraz. Normálně za námi jsou stíny. Vidíš je? Levá strana. Prochází stíny. Ty Foxy, ale kamera to musela zachytit. Vidíš to znova? Vidíš to? Koukej se na odraz, vidíš stín projít. To si vidíš ty. Jak máš světlo v ruce. Ne, vidím. Já se nedělám srandu. Teď znova. Já jsem ti říkal, že tady něco. Podívej se. Ty krása. Vidíš to z levý strany? Vidíš to? Vidíš to? Koukej se, jak to prochází. Teď znova, viděl jsi to? Tady bylo něco proletělo. No to ono. Já jsem ti říkal, že tady něco je. OK. Martine, normálně my vidíme stíny, ale úplně totálně dovidět. Dobrý. Zkusíme teda spirit? Hele, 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 mám ho na kameře. Mám to na kameře, ten stín. Super. Znova. No, co to je? Znova. Tady jsou stíny normálně. Položíš tak tu karvík na ten pařez, takhle. Já to mám položit. Ne, tak polož. Tak. A ptej se. Kdo je tady s námi? Já vím, že jsi tady. Tady to řekla. Co, kůže? Můžeš mi říct tvoje jméno? Spirit. Spirit, no. A můžeš mi říct, jak se jmenuješ? Já vím, že teďka jsi duch. Pomoc, pomoc. Můžeš nám říct aspoň jméno jednoho z nás, kdo je tady? Chceš dovolit něco říct? Něco řekla teď. Můžeš nám říct, kolik nás je tady? Neví. Tady. Co řekl? To jsem nerozuměl. Můžeš to prosím zopakovat? Ale K2. Kde to já jsem viděl? Ty stíny, co jsme teďka viděli, ty jsou od vás?
řekl. Ne, nerozuměl jsem. Můžeš mi potvrdit, ty stíny, co jste teďka viděli v odrazu, jsou od vás? A čí jsou? Ty jsi řekl ano. Foxy, něco u tebe začíná být. Začíná mi blbnout obraz. Ale totálně. Můžeš mi říct, co jsem viděl, jsem v letě? Neví. Co to bylo za tu černou masu? Demo? Hala, Karvojka. A ví to, asi se to, co to bylo za tu černou masu? Demo? Zeptal takový doktor katerský odpověď. Nelíbí se ti tady někdo z nás? Vadí ti, že jsme tady? Nic proti, zase to potichu řekl Pablo? Ne, já jsem to slyšel. Já jo. Spirit tady to řekl teď. Vím, že jsi tady, můžu mi říct své jméno? Co řekla? Mary něco. Nevím. Jména příjmení řekla. Fůj, jsem si dělka, když za mnou prochází. Promiň, promiň. Moje chyba. To řekla, veď. Můžeš nám říct, kolik nás tady dneska je? Kolik nás tady teďka je? Démon tady a bliká K2, děkuju. Řekneš nám tvé jméno? Řekni nám tvé jméno. Řekl ti to Rošťáku. A proč mi říkáš Rošťáku? No sahej na mě. Cože? Sáhlo mi to na tvář. Spirit box, to řekl teďka. Můžeš přistoupit k tomu přístroji, se teďka na tom pařezu a probliknout nám slova. Děkuju za odpověď, moc děkuju. A můžeš to zkusit do větší barev? Můžeš mi říct, že jsem jako dotkl? Spirit, ty to řekl. Duch. Ale K2, jede. Odejdi, odejdu nebo odejdi. A můžeš mi říct, co jsem viděl v letě do toho stromu? Co je to zač? Ta dvojka docela jde slušně. Už to už začalo, no. Musí být s tím spiritem u mě, jo. Nebo já to možná uslyším. Nebude to slyšet. Je tady něco, chci se teďka zeptat, je tady něco, co by nám chtělo ublížit? Je tady něco zlýho s námi? Takhle se otoč. Lepší zvuk. Tady něco. Chce nám něco tady ublížit? Tak tohle byl hnusný hlas. A nerozuměl jsem, co to říkalo. Jste rádi, že jste za vámi sem přišli? Už něco se děje, něco taky, no. Furt se na mě sahá. Můžeš mi říct, že tady na mě furt sahá? Ale K2 jede docela pecky, už začíná jet. Tady. A kdo tady je s náma? Kdo tu je s náma? Nevím. Můžeš mi říct tvoje jméno? Já vím, že jsi tady. Nevím, aspoň řekni, kolik vás tu je. Chcete nás mít tady? Nebo chcete, aby jsme odešli?
S bojem? Nevím. Je tady něco negativního, co nás tady nechce? Tady? Mhm. To řeklo. A co je tady? Odpověděl to na moji otázku. Je to negativní. Je to negativní, jo. A můžeš mi říct, co se tady, s nás se tady nelíbí? Chci se zeptat, je tady... Vadíme ti tady, nebo ne? Jste rádi, že jste za vámi přišli a povídáme se s váma? Jste rádi za to? Vadíme vám? Vadíte asi, no. Dobře, no. Tak chod. Nic, no. A chcete, aby jsme odešli, nebo chcete, aby jsme zůstali? Já mám taky, že to řekl vadíte. Vadit. Lekar vyka. Vadíme jim tady. A chceš, aby jsme odešli? Ano. A kdo ti z nás tady vadí? Já nevím, co to řekl. Taky nevím. Ale vidím, že Karvojka se rozjela pěkně. Bohovsky. Zeptám se na jednu otázku. Když jsme byli vyšetřovat u stromu druidů, tak přišla odpověď, že máme jít na márnici. Volali jste nás. Co jste po nás chtěli? Co jste po nás chtěli? To říká furt s bojem. To větě. To nemá cenu. Do mě vlítla teďka anomálie. Veliká nebo, jak vypadala ta barva? Jako malá nebo veliká? Tak to je špatně, no. To začne za chvíli ovlivňovat mě. Jdeme chvilku. No a máš tady apku. Počkej chvilku. Nevím, jestli to teďka bude lidi vidět, ale Foxy teďka si ještě vzala aplikaci, protože... Cože? Na chvilku a uvidíme, jako vyloží, nám to tady říká, že nás to tady nechce, no. Ale jako tady fakt prolítávají černý stíny. Marťa jsi viděl teďka to anomálie. Slyšel jsem pohyb brány. Co jsi slyšel? Jako pohyb brány, ale to mohl být o těch baráků, proto si nejsem jistý. Co jsi slyšel? Jako kovovou branku, a to myslím, že to tady hoce. To vypadá, že už se asi nechtějí povídat. Chcete se s námi ještě povídat, nebo nechcete? Můžete na to aplikaci teďka Foxy 60. léta 20. století. Co to znamená? No, možná v 60. letech 20. století se něco stalo. A můžeš mi říct, co to je ten znamená? Ono se je 60. letech. Počkej chvilku, Foxy, sorry. Ticho. Jsem slyšel nějaký zvuky, ale jako takový volání, jako houkání. Já kdyby jenom jako... Harvojka ustala, jdeme. To není dobrý, že ona ustala úplně. Ustála? Jo, přestala úplně blikat. Masakra. Pomalu jdem. Nechám po cestě schválně se říct. Hele. Jak do mě vlítá ta anomalá, to cítím takový, jsem malátnej. Jdeme.
Nestoj a pojď. Marťas, balíme to. Marťas, jdeme, zvedej se. Počkej, Martina, jdeme. To není dobře. Máme všechny věci s sebou? Já se začal volky, až mi to volky. Pojď, Martina. Wow, počkej chvilku. Ještě nádhera. To je ulomený kříž, ne? Co to bylo? To jsem udělal já. Hele, to se ještě nevidělo. Zábavní park se probouzí. Co to má znamená? Ty vole, já vím, co to znamená. Fakt jo. Zrovna to je moc dobrý. Úplně mě zamrazil až do lejtek. Jako fakt jo. Wow. Thank you.